právě jsme skončili test nového člunu pro hasiče a záchranáře Dulcan D420DZ Red Professional. Testu se účastnili členové hasičského záchranného sboru ze stanice Zůstopeč a já bych poprosil tady Vladimíra Plotka, velitele, aby to nějakým způsobem zhodnotil, jak se ti člun líbil, měl nějaké přednosti, nějaké nedostatky, co bys tomu řekl? No, není to první loď, za kterou jsem měl možnost plout. Tato loď se mi líbila na první svezení. Vychytávkou teda se mi líbí systém vnitřních a vnějších lán, uchycení materiálu pomocí karabin po celém obvodu. Moc se mi líbí, dostane se velice rychle jako do rychlé jízdy, velice krásně manévruje, na sebe menší zabrání za kormidelní páku, ta loď reaguje, okamžitě chce dělat to, co já od ní očekávám. Moc se mi líbí systém těch dvou madel na zadní části na přenos toho člunu ve dvou lidech. Obecně jako ta loď se mi velice líbí. Takže myslíš, že by to byl přínos a myslíš si, kde by našla jako uplatnění u vás, jako u jakých jednotek nebo? V momentě, kdybychom to osadili nějakým lehkým motorem, který je schopen jeden člověk jako přenést na tu loď, váhou řekněme kolem 50 kg, tak určitě je schopná ta loď posloužit téměř kdekoliv. Bez toho motoru na pádla úplně ideální na řeky, na splavy, tam, kde se potřebujeme dostat, takže tu loď nespouštíme pomocí vozíku do vody, pomocí sjezdu, ale že to tam musíme dát ručně, úplně značka ideál. Dobrá, tak jo, díky za test, pánové. Děkujeme za svezení.